Prvního března Bangor v Riamanga, chladný ledový rána, ale slunce prozářený dopoledne. Větve rozespívaný, ptáčkové. Časy všetím červeným pískem posypaný, jo, už chvějou, jak budou lalalala bouchaný, dupaný, jak po nich budou lítat tenisky červeným pískem zaprášený, rakety už se chvějou. Palalala, vozicou opřený nebo v košíku pala narovnaný, hej, vilzóni, rukojeti už mejna, lala, natěšený, že je zás chytnou rytíři, na, budou s nima točit, houpat, ta, bouchatý. A míče v koši už poskakujou a na, nebo v krabicích jsou netrpělivě stlačený, už chtěj být otevřený, už chtěj být osvobozený z lockdownu, palalalala, na modrý nebe vylítnout, točit se a prásky a pecku dostat pěkně do nosu a letět na čáry na druhou stranu. A stromy kolem pálá, větve mají nadšením rozhoupaný, už to mají pupence rozevřený, nebo ještě teda ne rozevřený, ale už nadupaný, čekaj na ty dny, kdy slunce zářit bude. A vy se rozevřeli, tak jo, jaro začíná. Půjdu cesty v lese, už jsou od sněhu pána osvobozený. Travičky už vykukujou, konvalinky taky. Když lezem, co lezem? Lesem. Lesem lezem. Zajímá nás každej detail, takže po zemi lesem lezem. Nabíráme do sebe všechny ty tvary, barvy, formy, pohyby. V magickým zasvěcení jara, tahu harva magor tyrín.
Also, es geht weiter. Gut.